Dobrý den, vítám vás u březnového losování dárkového poukazu v hodnotě 3000 Kč za uživatelské recenze, které nám zasíláte. V březnu jsme obdrželi tyto recenze. A nyní z nich vylosujeme šťastného výherce. Výhercem se stává číslo 1301. A tuto recenzi nám zaslal pan Michal Patřičný s tím, že jsou to jeho první automatické hodinky, vhodné i na menší ruku a je s nimi celkově spokojený. Takže jsme rádi a zasíláme dárkový poukaz.